Ve studiu je Jan Farský, volební lídr hnutí starostové a nezávislí. Dobrý den. Dobrý den. V první části rozhovoru budeme mluvit k obecným otázkám, které postupně klademe všem zástupcům jednotlivých stran a hnutí, které kandidují v těch letošních parlamentních volbách. V té druhé části se pak budeme věnovat konkrétně některým bodům vašeho volebního programu. A začneme ekonomikou, která vykazuje velmi dobré tempo růstu. Co bychom měli v takové době, kdy se nám hmm. hospodářsky daří, dělat především? No předně neprojídat ten růst, protože je hříchem a je hříchem k na, na, na přicházejícím generacím to, že my při 4% růstu, při investicích, které nejsou nějak horentní, tak se zadlužujeme dále. My jsme měli investovat tam, kde k, co do budoucna bude přinášet další hodnoty, takže je to vzdělání, je to infrastruktura i datová infrastruktura, protože co, jsou, co byly silnice 20. století, tak jsou data. Tím generátorem růstu 21. století a samozřejmě věnovat se inovacím. Máme vyloženě šikovný, chytrý lidi, to české kutilství v nich je a to dokáže těm už neznámým kvalitám dávat vyšší kvalitu. A to je něco, co bychom měli podpořit a kam bychom finance měli dávat. Právě proto, že to, jak je dnes utratíme, vypovídá o tom, jak se my budeme mít za 20 let a zatím se utrácí zoufalým způsobem. Co bychom tedy měli udělat pro zlepšení úrovně českého zdravotnictví? Je to to, že bychom hlavně měli zvýšit lékařům a sestrám mzdy? Tak zdravotnictví má předně dva problémy. Za prvé, pořád se v něm krade. Ztrácí se hrozně moc peněz na nákupech materiálu. A druhý věc, druhá věc, co je, že, že je rozmístěno hrozně neefektivně. Jsou oblasti, kterých díky síle politiků je několik rezonancí a gamanožů, a jsou oblasti, kde se na ně čeká hrozně dlouho. A to jsou jako dva momenty, které vysávají peníze ze zdravotnictví. A proto, aby. A doplácí na to ve finále, doplácí na to nejvíc právě zdravotnický personál, to jsou doktoři nebo sestřičky, protože pro ně pak nezbývají peníze a jim nezbývá, než se tak pohlížet po tom, kde, kde si jich budou vážit víc, což jsou třeba, což jsou třeba Německo nebo Rakousko, kam odchází. A e, tomu jde docela zabránit lehce. E, já jsem e, už prosadil zákon o registru smluv, který donutil ke zveřejňování zdravotnických zařízení a už dneska šetří desítky milionů právě na tom, že je vidět, jak ty peníze tečou nehospodárně. A samozřejmě by také o zdravotní péče měla zůstat dostupná minimálně v rozsahu, který je dneska. Nemocnice by se neměly rušit, není důvod je rušit, protože financí je v systému dost, ale zároveň bychom se měli starat o ty specializované centra, aby bylo postaráno co možná o nejširší pole lidí. Takže v tomhle tom jsou Základ. Vyřešit dva problémy. To, že se krade a to, že se s těmi financemi nakládá nehospodárně. A jak byste třeba dostal víc praktických lékařů do regionu, kde jich není dost? A tam je to právě otázka toho, že v systému, když z něj nebudou utíkat peníze, ať už to tím, tím, že se ztrácí, vložně se kradou, anebo tím systémem, že, že se investuje do zbytečností, protože v některých oblastech je ano, těch gamanožů, ty tě, magnetické rezonance příliš někde zase nejsou, nejsou žádná, nebo i týká se to tak, tak to pak uvolní peníze pro to, aby mohlo možné zaplatit ty praktické lékaře a do těch regionů je dostat. A je to ale samozřejmě prací v těch regionech, protože uh, uh, i kvalita života v těch regionech rozhoduje o tom, jestli do těch regionů lékaři chtěli, chtějí jít. A to je věc, která pak je ale daleko širší otázkou. To už není jenom otázkou zdravotnictví. Pane Farský, chybí v Českém školství víc učňů a na pracovním trhu víc řemeslníků? Uh, reálně chybí, ale odpověď není na to, že bychom měli zavírat gymnázie a že bychom měli naopak cpat lidi na školy, na který nechtějí. Ale jsme ve výkyvu, kdy všichni měli pocit, že musí mít maturitu, vysokoškolské vzdělání, jinak se neuživí a řemeslo, že takřka ostudou. Já jsem z řemeslnické rodiny, můj teďka je truhlář a je to nádherná práce, nádherné řemeslo a že řemeslníků je málo a že tím pádem bude stoupat jejich hodnocení na bílední a bude sedít. Takže v tomto systému myslím, že ta renesance řemesl Cel, I učňovského školství přichází, ale zároveň nemyslím si, že je úplně zdravý si myslet, že tak, jak někdo vystuduje školu v 18 letech, tak, takže to řemeslo, případně jakoukoliv jinou práci založenou na tom vzdělání, kterého dosáhl, bude vykonávat až do konce svých dní. Ta doba je velice dynamická a spíše lepší, když jsou to lidé, kteří dokáží najít uplatnění i po nějakém přeučení se a rekvalifikaci v jiných oblastech. A to je, to je moment, který je potřeba jim poskytnout, proto že uh, takový ten model, že po škole nastoupím do fabriky, z které budu odcházet po 40 letech do důchodu, ten už je v vy, absolutní většině případů pryč. Vy chcete jako stan větší spojení škol a zaměstnavatelů, to s tím souvisí? Mm -hmm, to s ním souvisí, aby, aby zároveň uh, už měli, uh, měli představu toho, že nestudují jenom proto, aby někde strávili 3, 4, 7 let. Ale protože na konci je čeká práce, kterou chtějí a která je slušně odnocená, a tam je potřeba se propojit. Jaké nedostatky České republiky vidíte v oblasti bezpečnosti? Tam je to o hrozbách. My musíme vidět, co nám vlastně hrozí a co je to, k čemu se musíme postavit. A tam z toho zcela jasně vyčnívá a je pojmenovatelné Rusko. Rusko v tom, že je to země, která v poslední době porušuje mezinárodní dohody, porušuje mezinárodní smlouvy, mezinárodní právo a tak jako si utrhlo kus Moldavska, jako si utrhlo kus Gruzie, kus Ukrajiny, tak podobným způsobem útočí na Českou republiku. Ono to neútočí jako zbraněmi, které si můžou lidé představit z 20. století, ale Rusko přezbrojilo na 21. století a je to otázka, boje v kyberprostoru, fake news, dezinformací a hrad už dobili v Čechách. A teď je otázka, jestli jim zůstane po novém roce, jestli, jestli současný prezident na Pražském hradě zůstane, nebo jestli, jestli si tam zvolíme někoho jiného, a já doufám, že tam zvolíme někoho jiného, který nebude tak, tak úzce navázán na Rusko, a to, to je největší bezpečnostní hrozba. Uh, určitě jsou ale bezpečnostní hrozbou uh, i, i migrace a terorismus, ale na prvním místě bych jednoznačně jmenoval Rusko. A měl by tedy stát zakročit proti takzvaným prokremelským webům? Uh, ono to, uh, tenhle boj nejde vyhrát jinak než vzděláním, uh, protože mezi lidmi je nutné uh, je. Učit nakládat s informacemi, že ne všechno, co se objeví na internetu nebo si někde přečtou, tak musí být uh, automaticky pravda. A to je zase otázka vzdělání, kde si myslím, že uh, dlužíme hodně, protože vzdělání je jeden z největších momentů, který určuje to, jak, ta Česk jak Česká republika bude za 20 let, jak se budeme mít. a tam jsou lidé špatně zaplacení a tam je potřeba přisovat peníze. A jeden z výsledků bude i to, že budeme uh, lépe chráněni před těmito moderními hrozbami, který, kdy jsou schopni rozvrátit stát tímto způsobem, protože státy se dneska uh, už mnohdy nedobývají, ale vyhrávají ve volbách. A, a to je pole, kde musíme umět se bránit. Takže vzdělání, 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 e, po, pomoc učitelům tak, aby, aby dokázali rozlišit, protože informací méně nebude. A je špatně třídit, protože to vždycky zavání nějakým nástupem nesvobody a cenzury, ale jde o to, aby lidé byli sami schopni se v nich vyznat. Proč se nám nedaří výrazně zlepšit poměry v oblastech, kde žijí tzv. sociálně nepřizpůsobiví občané? Protože se to řetězí. Je to tak, že, že často z rodičů přechází ty zvyklosti na děti, že stát to často řeší z ústředí bez detailní znalosti v území a nastupují tam spíš ziskovky, než to, aby stát tomu přistupoval nějak koncepčně. A je to věc, která samozřejmě je řešitelná a tady třeba starostové dokážou hodně pomoci se svojí znalostí prostředí. To neznamená, že budou rozhodovat, ale znamená to, že jsou připraveni státu podat pomocnou ruku, co se týká informací. Já jsem starostoval dost let a stát jako na, vůbec nebral vhled na to, když jsme dokázali mu říci, kde jsou předražený ubytovny, kde to není pomoc těm, kteří potřebují ubytování, ale naopak jako bohatnou na tom ti, kteří si to vůbec nezaslouží a, a jenom jako ty jí z, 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 z složité situace některých lidí. A stát to vůbec nebral v potaz. A myslím, že to je jedna z cest, a když jsem starostoval, tak, tak měli jsme v obci uh, v podstatě geto, kam se zastěhovali dlouhodobě, dlouhodobě sociálně nepřizpůsobiví a ty, kteří měli nějaký komplikovaný život. A uh, tam jsme zavedli pravidlo, že, že pravidla musí platit pro všechny stejně. A ty, kteří to pochopili, a my jsme s nimi pracovali samozřejmě, bavili jsme se s nimi, ty, kteří platili nájem, tak tam jsou, ale ty, kteří neplatili nájem, tak se museli odstěhovat. A uh, tím jsme to to v podstatě dokázali během několika let vyřešit. Považujete za varující, že Česká republika dosud nezreformovala svůj penzijní systém? Mhm. Mm Považuji to za varující, protože si myslím, že lidé mají právo na důstojné stáří. Zároveň je ale nutné říct, že i v této chvíli, kdy máme minimální nezaměstnanost, obrovský růst, tak i tak není důchodový účet sanován příjmy, takže se musí dotovat z ostatních oblastí rozpočtu. A, a to, že lidé si budou muset, když budou chtít ve stáří mít nadstandardní, nadstandardní kvalitu života, tak se budou muset uskromnit v mládí a spořit si na, na, na svoje stáří. To je pravda. A já zároveň třeba to mám tak, že. A jsem tak vychován, že rodiče do mě investovali dost let, když jsem já byl ve věku, kdy jsem jejich pomoc potřeboval a přijde mě jako povinností, nad kterou se nejde vůbec jako zamýšlet, že rodiče nemohou mít jako nižší standard života, než mám já, když, když budou ve stáří a, a budou, a budou zase oni potřebovat pomoc. Tak to je pro mě také podmínkou a nepřekročitelnou povinností. Další téma. Měla by Česká republika stavět další jaderný reaktor? Tak já bych rád, aby jsme hledali maximálně úspory, protože pořád ještě máme naši, naši, náš průmysl docela náročný na energetiku, na energie. Byl bych rád, kdybychom šli i cestou obnovitelných zdrojů energie, ale ne formou jako solárních baronů a tunelů, ale skutečně naučit se tam, kde ta efektivita stoupá, vzhledem k tomu, jak se ji tak už klesá i tady náklady. Ale obávám se, že i když toto všechno použijeme, tak Česká republika nemá tu sílu e, řek a slunce e, a větru, která by, je dost, která by dokázala e, vymanit z toho, že budeme potřebovat e, e, bloky v Dukovanech a, a, že minimálně nahradit ty, kteři, které už tam jsou a dosluhují a je otázka rozšíření, protože zase bez, my jsme průmyslový stát a bez energie by tady žádná prosperita nebyla. Vztah k Evropské unii teď i v souvislosti s Brexitem. Měla by Česká republika se snažit dostat k tomu tvrdému jádru a, nebo spíš zůstat jaksi na okraji? Jednoznačně. Podle mě není jiná cesta, než být součástí toho jádra, které rozhoduje. Buď to můžeme sedět u stolu a spolu rozhodovat, anebo být na tom stole a nechat se porcovat. A to je věc, která je z mého pohledu zcela jednoznačná, je v zájmu všech občanů České republiky. A to neznamená, že Evropská unie je bez chyb. Ona má mnoho chyb, jako všechno, co kdy vytvořili lidé a co vytvořili v diskuzi a v kompromisech. Ale není tady nic lepšího, Není tady varianta k tomu, že bychom nebyli v Evropské unii. A my bychom se měli naučit tam být tím sebe sebevědomým partnerem, ne tím švejkem, který jako uh, jenom okopává kotníky a který vypráví, jak Evropa škodí, a přitom uh, z druhé strany od ní bere miliardy, uh, díky kterým si uh, se nám daří jako zlepšovat kvalitu života v České republice. Uh, od infrastrukturních projektů a dokonce jsou projekty, kde, kde nám Evropská unie. Uh, a týká se to i vzdělávání, digitalizace, kde nám chtěla pomoct 14 miliardami k tomu, aby byl v České republice internet dostupnější a levnější a tady se tak dlouho dohadoval pan ministr Mládek s panem ministrem Chovancem, ministerstvo vnitra s ministerstvem průmyslu a obchodu, že ty peníze nakonec budeme Evropské unii vracet. problém také je, že jsme často papeštější než papež a že v České republice si předpisy, ať už to jsou ve strahování nebo i v malou obchodě, přepisujeme daleko přísnější, než od nás Evropská unie požaduje. A místo, aby jsme pak jako přiznali naši chybu, tak ještě zautočíme zpátky na Evropskou unii, protože to je takový jako vděčný otloukánek, o kterém když jako kdokoliv mluví ošklivě, tak se k tomu vlastně tleská, ale my jsme Evropská unie a je jenom na nás, jako roli v ní budeme hrát a zatím my hrajeme dost smutnou, která, kdy je z Evropské unie, bereme všechno, co nám dává a, a zpátky na ní házíme všechny naše i vnitřní problémy, které máme. U mikrofonu je volební lídr hnutí starostové a nezávislý Jan Farský. Teď je čas zaměřit se na váš volební program. V kapitole Silný, ale štíhlý stát, mimo jiné, píšete, že se hlásíte k cíli zpomalit a zkvalitnit tvorbu a posuzování nových zákonů. Co tím chcete říct? Jsou u nás zákony přijímány překotně? Zákonů je mnoho zákonů je tolik a, a že už se v nich i právníci mají problém vyznat, už se vybírají jenom výseky práva, kterým rozumí, už je snad není právník, který by vám dokázal se vyznat v celém právním systému. Zákony se neopravují způsobem škrtání, ale naopak nabalování dalších předpisů. Takže je to neuvěřitelně zbytnělý, je to složitý a už, a už na velice jednoduché věci, jako třeba podat si, žádost o stavební povolení si musíte brát odborníka, aby vás vůbec tím systémem proved. A to je to, co čím směrem, který bychom měli jít ten stát maximálně zjednodušovat. Škrtat agendy, až povinnosti, zbavovat se takové té obtěžující úředničiny, která je obtěžující pro občany, ale ona je ve finále obtěžující pro ty úředníky, protože nikdo nechce dělat zbytečnou práci jenom proto, aby vyplňoval formuláře, jenom proto, aby vyráběl stohy papíru. To nechce dělat nikdo, ani ani úředník a vůbec už to nechce dělat občan, který tam po desátý odpovídá na stejnou otázku státu, který tu informaci už dávno má. A, a to je odpověď. Uh, už v tomhle jsme i ve sněmovně pracovali, nějaké dílčí úspěchy se podařily, ale nebylo to vůbec jednoduché. Od poloviny příštího roku díky aktivitě Věry Kovářové a i mojí se podaří to, že už nebudete si muset pro řidičák jít s fotkou z fotolabu, ale stát použije fotku, kterou, má, kterou vás fotil na občanku. Mně přijde úplně uvěřitelný, že trvalo tři roky, když jsem psal ministerstvu dopravy, aby to udělali, a oni tři roky psali, že to fakt nejde. Až ve chvíli, už jsem se opravdu rozčilil a řekl jsem, že do konce volebního období to jinak nepůjde a ten zákon jsme podali, tak začali říkat, že by to teda snačlo, ale tak v roce 2021-2022. To je něco neskutečného, takže takže nakonec jsme zatlačili víc a bude to od poloviny příštího roku. Což jenom v příštím roce ušetří cestu 400 tisícům lidí, protože za ten rok si má vyměnit necelých 800 tisíc lidí řidičák, tak nějakých 400 tisíc lidí nebude utrácet 120 korun za fotkové fotolabu a nebude toho úředníka nutit skenovat jejich fotku, když už ji v tom systému stát má, to ušetří práci úředníkům i peníze, peníze lidem, nebo se podařilo prodloužit potvrzení uh, na na uh, účast na zotovacích akcích, Já roky jezdím jako vedoucí tábora, tak to bylo jako uh, uh, vedoucí z tábora, tak to byla věc, která mě, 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 byla blízká. V tom, že děcka museli každý rok si dojít, a to je 200 tisíc dětí ročně, uh, k praktickému lékaři pro potvrzení, že jsou schopni účastnit se tábora. Zaplatili průměrně 200 korun, museli doprovodit jejich zákonný zástupce, který se na to musel zjít dovolenou, a přesto to byl jenom v podstatě papír, který fungoval v tu chvíli pro vodácký tábor, pro vysokohorskou turistiku i pro rekreační týden na mácháči. Takže lejstro. A teď se podařilo, že to bude stačit jednou za dva roky a že to bude součást preventivní prohlídky, což šetří 200 tisíc náštěv lékaře ročně a 40 milionů jenom, jenom v hotovosti těm lidem. Takže to jsou momenty, kdy můžete, ale tohle je něco, co se podařilo prosadit z opozice, takže to jako není. Mohlo by toho být víc, když by člověk měl větší sílu a starostovských poslanců. Nakonec jsme byli tři, byť s podporou Top 09, která nám, která vycházela v těchto věcech stříc, ale pořád jsme byli relativně malý klub. Tvrdíte, že neplánujete žádnou daňovou revoluci. K čemu chcete ve výsledku dospět? Tak by vypadal optimální daňový systém podle vás? ten systém je potřeba maximálně zjednodušit, protože dneska máte potíž v tom, že je přijatý zákon a na finančních úřadech ani vám nedokáží říct, jak ho vykládat. A to bere obrovskou energii a kreativitu podnikatelům, kteří místo toho, aby se věnovali tomu, jak, jak vydělat peníze, jak poskytovat služby, jak rozvíjet svoje podnikání, tak řeší, aby na ně náhodou nenastoupil finančák a něco, co jim už jedno třeba odsouhlasil, tak najednou neprohlásil za protiprávní a nezrušila jejich podnikání. A to je první zásadní moment. Maximálně zjednodušit. Nemůže se to novelizovat třikrát, čtyřikrát do roka a třikrát, čtyřikrát do roka všechny nutit se všechny nutit se připravovat na ty nové podmínky, které tam jsou. A to je asi největší recept. Jako celý ten stát je totiž má být v oblastech nemá stát, jako zásadně nemá uh, překážet, ale má sloužit. A on postupně tím, jak roste, jak je komplikovanější a složitější, daleko víc je pro lidi nepřítelem než tím služebníkem, ale takhle si stát lidé jako původně nezaložili. Mezi vaše priority patří návrat vodárenství do rukou měst a obcí. Jak byste to provedli? Tam je to otázka uh, nákupu. Samozřejmě uh, nejde tady o uh, vyvlastnění nebo něco podobného, ale je to strategická surovina a měli bychom držet strategické, uh, strategické suroviny a sítě by měl mít ve svých rukou stát, případně obce, případně kraje, uh, protože je to skutečně i otázka bezpečnosti. E, sám jsem jako starosta zažil v roce 2007, když byl Kiril a tři dny nešla elektrika v Semilech a byly všechny přístupové cesty do Semil zahrazeny popadanými stromy a nám docházela voda. A e, použili jsme tu zbylou, co byla ve vodovodních řadech, jsme použili pro nemocnici, domov důchodců, s tím, že jsme věděli, že v určitých částech města holt nepoteče voda. Řešili jsme to nějakými cisternami. Dlouho by to nešlo. A naštěstí pak elektrika naskočila. Já si nedoudu představit, kdyby taková situace trvala týden. Je v plánech, krizových plánech, kde se říká o tom, že když nepůjde tři dny elektřina, což znamená, že nepůjde v tu chvíli ani voda, tak nastává anarchie a chaos si nedovedeme představit, jak blízko jsme problému. A proto si myslím, že je to jedna ze strategických věcí, který by měl držet a ovládat stát. Podle vás je nutné stabilizovat systém hodnocení vědy, výzkumu a inovací a jejich podpory. Co máte v plánu? Tak aby to byly dlouhodobé plány, aby to nebylo tak, že musí každoročně nebo v nějaké kratší periodě žádat vždycky o podporu, ale aby mohli plánovat, aby mohli fungovat jak v základním, tak aplikovaném průzkumu, aby, aby ty výstupy, které jsou takové, byly použitelné. To je věc ty jako propojení systému, který, který samozřejmě pak přidáší další hodnoty. A já si myslím, že v této oblasti je potřeba zmínit i to, že my jsme. Uh, v vstupu do NATO se zavázali, že 2 budeme dávat na obranu ale obrana nejde chápat úzce jenom v tom, že, že, je to na nákup tanků a střeliva, ale to je i otázka vzdělání, výzkumu i vývoje. A jedna z oblastí, která by v tomhle mohla posílit, je právě ten výzkum, který by byl otázkou bezpečnostní, protože, protože to je to, o čem jako budeme se rozhodovat v budoucnosti a kde je obrovský prostor pro investice a ten armádní rozpočet 2% HDP jsou nějakých přes 90 miliard, aktuálně utrácíme něco kolem 50 a tam je obrovský prostor i pro pomoc vědě a výzkumu. Rádi byste přejmenovali Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy na Ministerstvo vzdělání a vědy. Proč mládež a sport pro vás nejsou důležité? Jsou důležité, jednoznačně. Akorát dneska se a já bych asi těžko mohl říct jako eh, dlouholetý scout něco jiného, než by byla, než nebyla potřeba. Ale spíš jde to o ten název a o to, že by to nemělo být jako a priori o zřizování škola, ale o vzdělanosti v celé republice, o, o, o znalostech a o, o, připravenosti na život. A to je, to je důležitá oblast. A a samozřejmě, že pod tím se skrývá i, i podpora, podpora, mládeže a podpora sportu. V tom ale, že říct, že myslím, že dnešní nastavení podpory sportu v tom, že peníze jdou primárně jako svazům, které pak přerozdělují sportovcům, by mělo být úplně naopak. Sportovci by měli dostávat finance. A ti by si měli Platit svazy, kteří, které pro ně dělají tu práci. Ten systém se bohužel historicky otočil a viděli jsme, jak to doběhlo v kauze Pelty a dalších, kteří skrze rozdělování financí si jenom upevňovali moc. A to je potřeba otočit. Peníze dostat do těch spolku do těch skutečných, do, do těch, který, ke sportovcům, kteří je skutečně potřebují, protože sport je uh, dobrá uh, investice. On je prevencí uh, v, uh, proti chorobám, uh, on je zároveň uh, vychovává lidi, ale je otázka, jak vychovává to, když nejvyšší představitel uh, třeba v fotbalu a topelta uh, ukazuje, jakým způsobem jako nefungovat, jaký způsob jako rozvádí a je to ten klasický bafuňář, který sportu dneska škodí. Koho chcete svým volebním programem oslovit především? Tak já jako předně chceme oslovat tím, že uh, jsme z mého pohledu ti, kteří uh, jsou nositelem příběhů a odpovědnosti v těch jednotlivých uh, jejich každých osobností, která se účastní. Protože uh, starostové a odborníci, kteří se k nám přidali a nezávislí, jsou ti, kteří mají za sebou ukázku toho, že se umí po pohybovat ve veřejném prostoru, že umí hledat řešení, že mají dlouholetou vizi. A z mého pohledu jsou to, jsou to lidi, kteří nejsou zvyklí se v každé debatě pohádat způsobem, který znemožní další spolupráci, kteří vědí, že nejlepší řešení nevychází z zakrvacených bojových polí, ale že vychází z toho, že se lidé dokážou dohodnout a že to pak nevy, z toho nevyplyne to, že se po každých volbách půlka zákonu zruší a dvojnásobek napíše, aby zas po dalších volbách bylo co přeskupit a ukázat, čem jsme jiní. To si myslím, to je hodno. To vě, co starostové a těmi schopnostmi, co můžou při, přinést. A vnitřně já si myslím, že jsme uh, proevropská uh, strana, která ctí naše mezinárodní závazky a která je, uh, řekl bych, uh, napravo od středu, když bych nás měl, měl v tom nevždycky fungujícím uh, systému někde zařadit. Co budete považovat za úspěch? Uh, já jsem si dal jako podmínku, že. Uh, povinností je, aby jsme dostali alespoň 7% a úspěchem je, když dokážeme oslovit 10% voličů. Tak to byl lídr hnutí starostové a nezávislý Jan Farský. Děkuji. Děkuji, těšilo mě.